Takže čau, já jsem zase dnešního videa. Dnešní video je teda info a nejsem tady sama, jsem tady i s Denčou. Čus. On to nešlo vidět. Já už to budu okazovat a jdeme na to. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now, wish right now, wish right now. Já jsem dlouho nevydala video, protože nemám v plánu nějaký jakože videa taky ty točit, takže budu ráda, kdybyste mi prostě do komentářů psali videa, jak já točit nějaký tipy. Denča už říkala nějaký tagy, challenge, sketche, videa, normální muzikly. Kde to víme? Někde v přírodě. No, Denči říká, máte určitě říká to mám pamatný. Jdeme mu. Červíčka. No, budu ráda, že tam budete psat a tak vlastně to video natočím a musíte to nastat nejenom challenge, ale jakou, nebo jaký tag, s kým tag, jaký. Prostě takový ty blbosti nějaký. A pak budete i ve videu, víš, že vám tam vlastně dám jméno, kdo tu challenge vymyslel, kdo mi ho vzal za úkol natočit, nebo prozkoumávačku, nevím, ale můžete si seznámit, nebo jestli chcete nějak se mnou seznámit osobně, máte můj messenger v popisku, i Facebook, i Instagram. No, takže já už to budu končit. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zadajte like, odběr vám a ahoj!